OK, ještě než video začne, k vás chci upozornit na to, abyste si všichni zkontrolovali, jestli u nás máte odběr, protože YouTube rád maže odběratele a asi 86% z vás u nás nemá odběr. Takže si to radši zkontrolujte, připojte se na náš Discord, ať můžete získávat nejnovější upozornění a novinky a užijte si video. Čau lidi, já jsem Vojta od Studio Magic, já vás vítám u dalšího videa z Probhuntu a dneska jsou tady se mnou Martin a Honza. Čau. Nastřel mě už, já jsem tady ten box nebo něco, já jsem to zase buknul, protože to je, já nevím proč. Ty jsi skříň, počkej, tak to na tebe vezmu. Jo, díky. Chudá. Já tě hezky rozeberu, tak, správně. Kuj. Mě nedostaneš. Že ne? Ne. Kurva. Ne? Zabukovaný, jo, jak cip. Honzo. Mhm. Já bych rád začal. Nedeťo. Dej mi zvuk aspoň. Já si nevěděl, na čem se dělají zvuky. F3. Na na na. Za taky dělá, ty vole, tady, man. Netrefíš. Je nejlepší, netrefí. Na tom Gary jsou nejlepší, že ty... Netrefíš. Ty můžeš střílet kam chceš, ale prostě... Aha. Ne! Netrefíš. Já jsem se zabil sám. Ach jo. OK, takže je tady první hra a důvod, proč jsme tady dneska jenom tři, je to, že... A kurde, to jsem nechtěl. To zrámím já čas, to je ten důvod. Jsme tady dneska jenom tři z toho důvodu, že se budu schovávat sám proti těm dvou retardům, ano. Aby to byla větší sranda. Já už nechci mít černou obrazovku. Neboj, nebude dlouho trvat. Jestli já sprintoval v té hře, to zfunguje. Oh shit. Já mám problém. Já jsem udělal moc velkou chybu. Ale opravdu hodně velkou chybu. Se zbugnu. Tak trošku možná. Kde seš? to zjistíte. Tak no, tak první hra promarněná, bych řekl. Jako najdete mě, podle mě. To se mi trošku nepovedlo asi. Ahoj Vojto. Jak se máš? Máš se dobře? Nemám se dobře. Nechceš třeba zničit tu skříň? Tu skříň za mnou, nevadí. Dopra. Hej, kamo, ty hitboxy. Já vím, ty hitboxy jsou napřed. Pan Xuntra se perlí. Ať drží hubu. Tak se ukažte, kamarádi. No. Já nevím, já jsem našel tady kalachvínky pívečka. Já jsem na hezkém místě. Mhm. Mám otevřít ty dveře. Martine? Aučka! Počkej, ta flaška to přežila! WTF? Zabugovaný Martin mezi postelema. Kde jsi? Ty jsi tamto! Já, on je nezničitelný, WTF? Halo? Poráda. Tak poráda, já si musím další jednoduchý kolo. Poráda. Aha. Tahle mapa je jakási vyš***a, ano. Hashtag bot, ty vole, proč jsme radši nehráli hide and seeky, ty vole. Protože probhant je větší sranda. let's go. Maybe good spot. Teď jenom... Jena. Ne, to se... To tak, si kde jsi? To se, ne, mě ta hra nemá ráda. Já jsem si zabugoval. Kámo, ta hra mě fakt nemá ráda. Tak kde jsi? Máš ho? Nemám. Tak ho najdi. Počkej. Jo, já se odbuknu. Kde? Aha, Martin umřel. A na co? Na AIDS, nebo co, ty jo? Tak moment, tady se mi něco nezdá. Co? Haló? Ty můžeš... Ne. Dobrý. Tak nic no. Ale vůbec ani tam neviděl. Ty jsi byl za tou pračkou nebo? Jo, ne, to nechci, já chci být zelý. Jo, tohle. Ne! No tak to je v prvně. GG no, tak já jsem nehrál. Jo, já jsem zabugl. Jo, dobrý. Odbugnul jsem se. To je dobře, možná. Podle toho Honzova smíchu očekávám, že bude sranda. A to hodně velká. Jsme ve sklepě. Tak určitě, takže... Ne, fakt? Tady je všechno... Tady se to zdá být všechno... Tady je pozor, tady je podezřele čisto. Ale až podezřele čisto.
Jak to můžu umístit na místě? Prosím, počkej. No neumístíš, prostě musíš stát na místě. Tahle hra není tak advanced jako Minecraft. No, to je dobrá sračka. A ty jsi dobrá. Taky sračka. Tady. A vod! Od! Čili po mě! Tak. Dostal mě. Melon zničen. SOS. Pohnutá lavička. Nemůžu, můžu sebrat lavičku, pozor. Co? Vojta tam se všechno rozbává, to se ty zabije. Já bordel ty. Zemluju kuchyň aspoň. Není pan Honza třeba tady pod stolem? Ne. Tady je prostě rozmontované tělo někoho. Aha. No, to jsem já, že? Mhm, já bych poprosil o zvuk. Ano, znám Muffin Mana. Vojta je na vrchu. Martine, nemusíš jakoby radit na hlas, od toho je tady chat. Já říkám, jsem ve sklepe. Tady sklep není ani. No právě. Jak funguje chat? Takzvaně, že otevřeš... Či co? Já jsem našel skiny. Ypsilonko, nebo které to bylo písmeno? Už jsem to zapomněl. Ypsilonko je pro všechny, myslím Učko. Učko je pro tým. Já jsem uslyšel, ale někde v téhle části baráku. Pému ten barák není tak velký. No právě. Ne, lampa to... Je, jsem otevřel chat omylem. Já už jsem okopanej. To je Martin. Dobře, už začíná mít stresy, ale já mám pocit, že Honza se asi pohybuje. Ten nebude asi na jednom místě. Možná. Nech tu židli. Takže mě vidíš, aha. On je sledo někde z rohu bez tak. No. To bych si nedovolil. No, to spektej, ty po jedna pad. Zvuk. Ne! Kde seš? On je nahoře, ne? To nestihneš. To nestihneš! Jo, tady je! Krále! Jsme umřeli oba dva. Tak dobrý, no. Já mám lucky, já dostanu se na ten lovej sound. Boj, to by to zabalil jak pod gauč. Doslova. Ne, to jsem nechtěl. Boj, to já jsem banana army. Jaj. Jo, dosto! Ptf? Tak. Boj, to já jsem banana army. Já! Mlíko je svoje blíko. Pojď sem, Vojta. Hej, Vojto. Ahoj. Kam jsi zmizel? Tady. Počkej, nejde si chovat, teď je to trošku chvilku. Paráda. Kurňa, jakoby dneska se úplně nedaří. Já tě nemůžu zabít, škoda. Ta mapa je až moc malá na to, aby se tam někdo dobře schoval. No tak. Tady vyletěla lampa. Přímo přede mnou. Až ze mě prde. No, nevadí. Lampy háš. Ta lampa je bugnutá. To je vole vtipná hra. Ta lampa je očivně bugnutá. A tohle je vtipná hra. Proč? No, v životě mě nenajdeš, tyba, já jsem fakt jako... Úplně fakt nenápadně schovaný. Proč se dávají zvuky? F3. No v pohodě, no tak nevadí. Že to je ta osobní lampa. No paráda. No. On zase nejde zničit. Martin zase bugu... Já chci jako jenom říct, že tu hru fakt miluju. Aha. Jako teď jsem si sebral všechny životy. Super. Martin mě zabil. Martin tady byl bugnutý jako krabice. Mě Martin rozbil bugem, jakoby. Já jsem mačkal na všechno prostě. No to jakoby, tak to se nediv potom, když jsem mačkal všecko. Aj. Prostě mačkám, tamto mačkám. Prostě jsem mačkal na všechno Ečko, abych to prostě se tam dostal pryč. Můžu to prosím pick upnout? Třeba něco? Nevím. Vojtíško, kde pak jsi? Nikde. Jak nikde? Vojtěžka neexistuje. A vidíš? Dej nám zvuk, Vojta. To je moc brzo. A... Asi to se... Možná v klidu, neboj. Budu čílovat.
Dej tomu chviličku a najdem ho. Martine, nečiluj a hledej. Chilluju. Nemáš chillovat. Chilluju. Tohle třeba úplně nejvíc na k***u. Ahoj zombíku. Ty krysa. Kurňa! Takhle byla tím moc nevychází, no mrtvej už. O k***a. Ty jsi zase rozbil? No. Já to slyšel. Tak. Už tady je krev na zemi? Já jsem ty dveře slyšel. Dobrý večír. Kdo tam chodí furt? Jo, on bude dole. Tak on bude dole, hej. Nic podezřelého. Komu se vysmíváš? Dobře. Ne na dlouho. Honziku, zvuk? Cože? Zvučík Honziku. Tady je ten... Party hard. On je nahoře? Co? Vy si se mnou zahráváte. Já se úplně bojím, kde on je. Že se tak směje furt. On to bude se... Já to bude se postavit. Já ti dám dveře. Wow, deja vu. Pa! To je takový troll. Zvuk. Já už jsem dával. Ne, dej zvuk. Okamžitě. No počkej, to si ještě vyřídíme. Jako furt jsme dva, takže ještě je tady Martin. What the f? A já přísám, že to bylo nahoře ty zvuky. Ty! Ty jsi dobrý! Co každá to je? Nebe! Už není. No more Martin. Ti dám jehehe. Jsi za tím gaučem, ne? Není. Jasně. Ne, že jsem se... To, tak to nemyslíš vážně, já jsem se zabugoval tady. To nemyslíš vážně. Pomoc. Ale jsem se zabu... Ale tak to je... Já jsem se fakt zabugoval. Lol. Halo. Ale halo. Já jsem se zabugoval. Ale já si jako vibuju, v pohodě. Můžeš ten... Můžeš... Honzo? No? Ne, já bych potřeboval pohnout s tím gaučem. Mhm. Já tě nechám jít, neboj, nechám tě... Já tě fakt nechám jít, chápeš to, prosím tě, po... Já si se... Ale tak jako, ale to je fakt nefér, vole. Vše. Kama, já jsem do toho staknutý. Já jsem staknutý do toho gauče. No, běž. Jo. Ty sráči. Ne! Let's go! Kámo! Já tu hru nenávidím. Já jim mám.